Hledáš-li svoji cestu, můžeš se inspirovat mými kartami. Jsou k dostání na The Game Crafter. A není důvod, proč by člověk nemohl rozšířit svou sbírku karet o jeden nebo dva balíčky. A pokud si myslíš, že život není jenom o světle, ale je to také o sbírání zkušeností ve tmě tmoucí, jsou tu i mé příběhy, kde hrdinové prochází útrapami. Knihy jsou k dostání na Amazonu. Budu rád, pokud se mezi vámi najde někdo, kdo si pořídí ať už karty nebo knihy pro své potěšení. Ahoj, tady je Radžníš a v tuhle chvíli se nám otevírá siderický kompas na měsíc květen. A jak tady tak chvilku sedím, tak mně přišlo takové aktuální téma. Něco, co se v mém životě děje. Kdy mi lidé přisuzují určitý klid a ten klid, který mi přisuzují, tak vlastně vyplývá z nějakého momentálního setkání. Třeba tak, jako se potkáváme tady v Siderickém kompasu nebo v jiných pořadech, tak lidé mi přisuzují klid, který tam není celou dobu, tak jak se to zdát může. Chodí mi říct tuhletu věc proto, aby nevznikala nějaká iluze, že jsem 24 hodin denně v meditaci, že můj klid je konstantní a že by to měl být také váš nejvyšší cíl, abyste byli konstantně klidní 24 hodin denně. Mně chodí, že je jako hodně přirozené plynout ve svých náladách, emocích a že to může být jako taková projížďka na loďce, buď klidnými nebo bouřlivými vodami. Tak mi chodí, jestli se nezaměřit na toto, co vlastně vám může bránit v tom být ve svých emocích, ve svých pocitech, v tom, co se ve vás děje, aniž byste přisuzovali větší hodnotu ku příkladu tomu klidu. Jo, je fajn, když ten klid člověk uvnitř sebe má. A mě konec konců k tomuhle přivedla storka, která mi stala teď tenhle sem týden, když jsem šel nakoupit do obchodu. A paní prodavačka mi říká, že jsem vždycky takový veselý. A já to mám tak, že když jdu nakupovat, že to je pro mě příjemný zážitek, že se tam jdu pobavit s lidma, tak tam nejdu v nastavení, že se tam budu na někoho mračit nebo že si tam budu pěstovat nějaký svoje čertíky. To neznamená, že když jsem doma a něco se mi nedaří, že se u toho třeba zdravě nenaštvu. Jsem tady přesazoval kytky a měl jsem hlínu naprosto všude a tak jsem se u toho vystekal. Že pak v krámu jsem se jevil jako beránek boží. Takže, já tady vytáhnu kartu, která nás zavede někam do téhle z té oblasti. Uvidíme, co nám řekne. Možná to karta vyvrátí, možná nám to potvrdí. Takže když máme tenhle ten druh energie, tenhle ten druh materiálu, tak co s tím vlastně můžeme dělat? A mně přijde, že to tak úplně jako náhoda není. Jo, že se to takhle dá do popředí.
a protože to je siderický kompas na květen, tak, já se musím podívat, tak vlastně to zasahuje jak z kopce, tak bíky. Takže některým skopcům a některým bíkům také přeju všechno nejlepší k narozeninám. A ne, že by to neplatilo i pro ostatní, ale mně přijde, že pro tato znamení to bude jako obzvlášť fungovat. Tak, anděle hvězdného Avalonu nám všem něco skáží. Mhm. Vagaviel, no toho jsem teda nečekal. Vagaviel. Tak, pojďme si to přečíst. Svěřený úkol, vyšší odpovědnost. Co pro tebe znamená blahobyt? Jak si představuješ hojnost? Odpověz na tyto otázky, až se oprostíš od očekávání druhých. Uvědom si svůj vnitřní energetický oběh. Dej svému nitru hluboké a upřímné ano. Ano, tady se říká dej svému nitru hluboké a upřímné ano. No, ale jak se představujete, že se oprostíte od očekávání druhých lidí? Máte pocit, že to bude zrovna tak, že si sednete do meditačního sedu a meditačně všechny odpojíte? A co když to bude právě tak, že budete mít nádobí a budete u toho tím nádobím trošku jako víc třískat a budete si v duchu říkat, no tak takhle teda už ne, miláčci. Jako odpojit se od očekávání druhých lidí a může probíhat právě takhle. A záleží jenom na tom, jak vy to máte osobně nastavené. Pokud to budete mít nastavené jako meditaci, super. A na tu meditaci si vždycky budete muset najít čas. A co když váš život není toho typu, že byste si mohli dovolit ten luxus jít si meditovat 20 minut denně a vyčistit si, co zrovna potřebujete. Co když ten luxus nemáte? Co když to můžete ale udělat ve vědomé přítomnosti? Vědomě jdu uklidit byt. Já říkám, že mojí nejlepší terapii je vyvstekat se u uklízení bytu, protože tu energii použiju vlastně na uklízení, na něco, co mě tak úplně třeba jako nebaví samo o sobě, ale jako terapie, to je vlastně výborný. Jo? Takže v určité fázi se tam něco odloupne, odčistí, jo? Tak je docela dost možný, že se u úklidu vybrečíte, vynadáváte si. Teď tady máme toho Vagaviela, který také hovoří o svěřeném úkolu a vyšší odpovědnosti. Je to jako kdybyste toto měli mít jako svoji vyšší odpovědnost. Jako, že to je váš svěřený úkol. Oprostit se od očekávání druhých lidí. Protože když to neuděláte, těžko si uvědomíte svůj vnitřní energetický oběh. Bude to jako kdyby vám žilami do něj prorůstaly kořeny, kořínky. Když jsem si kupoval buxus. A ten měl ty kořeny prorostlý květináčem. Takovým tím plastovým. A já jsem musel nožem odřezat ty kořeny z toho květináče, abych vůbec ten buxus vytáhnul. A mně přijde, že to je něco podobného. Že když na nás jsou nalepený očekávání druhých lidí, no tak oni zapouští vlastně do našeho krevního systému energetického a ty svoje kořínky. A my musíme prostě pečovat o to, aby se nám nezakořenili. Aby to nebylo právě to, že pak budeme trhat i svoje energetické žíly, když to takhle řeknu. Ano, můžu potom použít ještě nějaké jiné techniky. Kdo prochází čištěním křišťálovou lebkou u mě, tak určitě ví, že se tam i vizualizují jednotlivé meridiány, čistí se ty věci. A samozřejmě těch způsobů, jak to vyčistit, je víc. Neříkám, že se musí trhat ty žíly. V každém případě dej svému nitru hluboké a upřímné ano, ale co to znamená? Co to znamená dát svému nitru hluboké a upřímné ano? Mně tam chodí jako akceptovat věci takové, jak je mám. Vlastně se je nesnažit nějak mermomocí změnit, jenom protože druhému nevyhovují. Jo, takhle to já mám. Takhle já jsem s tím v souladu. Máš s tím problém?
Pak se naše cesty rozchází. Jo? A mně přijde, že to ale vychází z nějakého vnitřního uvědomění. Že to není jako, že každýho odstřihnu, každýho odpinknu. Ne, já můžu udělat jenom to, že nejdřív sloupnu to očekávání těch druhých lidí. Jak budu jednat, co budu říkat, jak se k věcem postavím. Vlastně energeticky ze sebe schodím. Můžete si to představit jako moji Amálku. Ona když mě chce ráno probudit, tak udělá takový, že se celá jako otřepe. A já potřebuji, aby tohleto bylo třeba i součástí toho vašeho setřesení. Já neříkám, že to musíte takhle dělat fyzicky. To není potřeba. Je tam důležité to udělat energeticky. To znamená, stačí ta představa, že ty věci ze sebe schodím. Podobným způsobem pak určité věci přivolávám, ty, co jsou se mnou v souladu. Že si vlastně představu, a teď tady mám stále po ruce kartu, kterou znáte z jednoho pořadu, pak si představu, že se na mě určité věci snáší. Já jsem o tomto mluvil, o fortuně mluvil ve Volavce, poslední Volavka, můžete si ji přehrát zpětně. Takže já schodím svoje očekávání, setřesuje, pak si můžu představit to, že mě něco žehná a tím dávám sobě hluboké a upřímné ano. Konec konců Vagavěl, když se na něj podíváte, má krásně zlatavo-oranžovou barvu. Mně chodí, že to jsou barvy, kterými se můžete zahalovat. V jednom z pořadů, teď bych asi kecal, já se radši podívám, jestli to stihnu, jsem hovořil o zlatém koštěti. A tam je otázka, jestli jste si dělali poctivě meditaci. Tak, můj kanál, videa tady na mobilu to najdu. V rychlosti věžba z plamene. Poslední věžba z plamene, hot, hledejte. A tam si můžete udělat meditaci, kde se vymetá zlatým koštětem. Takže i ta zlatá jako hodně duchovní barva, hodně ochrana. Nemusí to být nutně spojeno s hojností. Takže ten Vagavial nám vlastně přináší tu zlatavou barvu. No a teď mi chodí říct, když tady hovořím o té zlatavé barvě, že v dohledné době se budete setkávat na tomto YouTube kanálu s výkladem z karet Zlatý kartopát, které jsem vytvořil. Možná, že někomu také víc teď energeticky sednou ty karty, že to je taková nová, staronová, ale nová energie. No, mně přijde, že tam jsou určitá poselství, která někomu sednou pěkně do kalhot. Tak jo, takhle je ten Vagavia, takhle na nás působí. My se teď spolu podíváme na to, co dál. Co dál máte vědět k měsíci květnu. Já tam teď nebudu nic programovat. Řekněme, svěřený úkol může být náš život, jak ho vylepšit. A to se dozvíme v kartách. Takže si vy užijte svůj výklad. Milí zrozenci od 4. do 22. listopadu, vítám vás u vašeho čtení. Já si tady budu chvíli míchat karty a uvidíme, co vám budou chtít povědět. Ty moje kartičky. Tak. No to je teda něco.
Ježiši. To nám to teda pěkně začíná. No ale... Co už, no? Skoro to tady vypadá jako smrt a pohřeb. Tyhle ty dvě karty. A tahle ta karta mi připomíná nějakou ceremonii. Jo? Stojí řečník a něco mi k tomu říká. Pak tady máme i očištění nějaké duše. A pak tady je i nějaký záměr odpoutání té duše. A pak je tady odpočívající král kalichů, který trošku smutný mi přijde, zapíjí svůj žal. A tak nevím, má to cosi společného s cestou, s nepříznivými podmínkami a chodí mi říct s aquaplaningem. Jo, úplně mi tady chodí říct pozor, pozor milé váhy, abyste náhodou vy nebo vaši blízcí autem v nějaké rychlosti nebyli oběti aquaplaningu. Takže opatrně prostě na vodu, po dešti. Je to tady jako takové velké varování. Bude se to zejména tady týkat řidičů, kteří mi chodí, jezdí poměrně rádi a rychle. Těch se to bude týkat. A pak těch, kteří nejezdí rádi, doslova nejezdí rádi, a jezdí s rozmyslem. Protože i v této kartě cítím jakýsi rozmysl, ale nedostatek zkušeností. Tak, no to jsem jako nečekal, že tu v kartách bude. Tak se pojďme na to podívat ještě trochu z jiné strany, co říkáte. Ještě trochu z jiné strany. A jsou tu zkrátka pro vás v květnu možná nebezpečí taková, které nelze předvídat. Tedy já této kartě říkám pracovně, říkám jí takový, mám takový příběh pro ní. Pan Rohlíček jde mořem a šlápne na ježka, protože ho nevidí. No, nevzal si zrovna teda boty do moře, tak ho má v noze, tak ho to bolí. Mohl předvídat, nepředvídal, byl zaujatý tím, co má v ruce, asi, nevím, koukal na mušličky, nebo koukal po rackách, co lítají kolem, nebo nebyla voda tak úplně čirá a šlápnu na něj. Je to ten druh jako nepředvídatelnosti, který ale souvisí, řekněme, s tím, že jsou tu nějaké vlivy. Tady vidíme, když se kamera přeostří, tak snad uvidíme i ten déšť, který tady crčí na pana Rohlíčka z těch mraků těžkých. A on má před sebou nějakou cestu a on nepočítal s tím, že mu začne pršet, sněžit, že mu začne haprovat auto, nepočítal s tím, že se něco může stát někomu jinému po cestě, že ho zablokuje nějaké auto, nepočítal s tím. Stejně tak mi chodí pod touto kartou, že tu někdo nepočítal s tím očištěním duše. Že se to všechno děje i z jiného důvodu. Já nevím, proč teď mi úplně chodí pod tímhle soudem takový ty... nevím, proč tady vidím, proč tadyhle máme v rohu hrob a poza něj kouká duch, že jo. Tak proto. Nevím, proč. Připomíná mi to ty hřbitůvky vedle silnic. Tak dlouho jezdím kolem tady toho hrobečku, až... A tak dlouho na něj zaměřuju svoji pozornost, že ten astrál, co tam prostě je, tím, že tam lidi chodí oplakávat ty svoje zemřelí, tak se přilepí na moje auto. No, moje auto získá nižší vibraci a jsem v Pangeitu. Jako, já musím říct, že mě to jako překvapuje ty informace, že obvykle nic takového neříkám, ale tady to je prostě, jak když
to člověk vyšije do nějakého obrázku. Ten král kalichů mi ještě tady říká tím, že spí. Pozor, abys neusnul za volantem. Protože kdybys usnul za volantem, nemuselo by to pro tebe dopadnout dobře. A tady ta karta mlčí. Mlčí nebo tváří se, že tu není. A na ní je důležitá ta vlčí hlava tady, což představuje stíny. Já si nepřipouštím, že by se mi to mohlo stát. Mně se nic takového stát nemůže. To se může dít komukoliv kolem mě, ale aby se to stalo mně, no to nepřipadá vůbec v úvahu. To vůbec nepřipadá v úvahu. Karta Vyselce, kde vidíme pana Rohlíčka, jak padá tím vesmírem, mi teď říká, jako asi horolezec, a jdeš lézt po dešti. Já nevím, jak se leze po skalách po dešti, já jsem po nich nikdy neles. Ale asi bych si dal majzla. A nebo bych radši ani nikam nechodil. Jako za to mi to nestojí, abych od někud slítnul. A v kombinaci s mořem napadá tě skákat do moře z útesu, když to moře ani nemáš prozkoumaný a nevíš, co tam je. Takže vyloženě váhy máte tu varování jedno za druhým. A víte co? Mně přijde na tom varování nejzajímavější, že začíná tou desítkou mečů. Že to je jako, že vy si o tom nejdřív někde přečtete, nebo o tom někde uslyšíte, nebo někde něco uvidíte a v duchu si řeknete, no to se mně nemůže stát. A pak to přijde jako... Takže si dejte pozor na tu větičku, kdykoliv vám proběhne hlavou, v jakékoliv soustažnosti, nejenom v těch, o kterých jsem hovořil. Tohle se mně nemůže stát, protože jakmile vám to proběhne hlavou, je jasné, že jste nahoru poslali jasnou objednávku. Proč? Protože slovíčko ne, nahoře neumí číst. Takže nahoře, oni si to přečtou jako tohle se mně může stát. A máte to jak na talíři. Takže jestli se máte něco naučit z těch karet, které vám tu vyšly, tak tomu, že slovíčku ne nahoře nerozumí. Ještě si to tady jako zkoumám. Obecně mi to přijde jako očištění od astrálních bytostí. Ještě tady vidím někoho, kdo chodí rád na hřbitov. Jako třeba se učit nebo odpočívat. Pro boha jen to ne, tady ty karty říkají. Něco jako, že nic proti tomu jít se projít na hřbitov, nebo ale jako chodit tam odpočívat, asi nebude úplně košer v tuhle chvíli. Pro ty, kteří poslouchají. Já neříkám, že každý hřbitov je plný astrální bytosti, nebo já, rozumíte mi, že to nemusí být obecně špatně, ale zřejmě poslouchá právě teď někdo, kdo je náchylnější, nebo citlivější, nebo vnímavější a prostě se to na něj nalepí. A pak... Když to člověk na sobě má, tak se mu taky ty věci můžou dít, že jo? Nebo pokud pracujete v nemocnici, no tak to taky nemusí být úplně, jako, to nemusí být sranda. Jo. Tak takhle vám to nechám váhy, no přeberte si to, jak myslíte. No a my se uslyšíme příští měsíc. Pa, pa.